Dobrý den, vítejte u dnešního videotutoriálu na téma galerie v aplikaci Smart Notebook, složka Lessons Activity Toolkit a podsložka Examples. Otevřeme si složku galerie, která je umístěna zde, kde jsme si již ukazovali. Otevřeme si Lessons Activity Toolkit, podsložku Examples. V této podsložce máme dvě složky, obrázky a soubory a stránky aplikace Smart Notebook. V obrázcích máme k dispozici toto, můžeme to vložit do naší prezentace, to zase zcela na vás, chcete nebo nechcete to tam použít. My si ukážeme Balloon Pop. Všechny tyto ukázky jsou na stejném principu. Takže máme tady otázku, které z těchto slov jsou slovesa. My víme, že slovesa jump, juggle, run, spin. Vidíte, že to máme správně, ostatní jsou špatně. Po kliknutí znova na balonek se zakryje, takže můžete používat vícekrát. Upravit tuto aktivitu je zcela jednoduché. Dvojkliknutím na nadpis můžete upravit nadpis, dát tu svoji otázku a balonky upravujete tím, že přesunete balonek, dvojkliknutím na jump, upravíte jump, dvojkliknutím na balonek, upravíte balonek, text na balonku. Tak, asi je to stále na vás, jak to bude potom vypadat. Dále si ukážeme semafory, zase aplikaci upravíte dvojkliknutím a upravíte podle sebe, dáte si tam otázku, jakou chcete a odpovědi můžou být třeba tři. Jedna bude správná, druhá bude víceméně správná a ta třetí bude špatně. Zase dvojkliknutím upravíte, jak chcete. Zase je to zcela na vás, jak to použijete. A poslední je yes, no, palce nahoru, dolů. Dáme zde otázku, snídali jste? A můžeme to upravit tak, že po kliknutí na yes, nás to hodí na další stránku. Odkaz, v tomto souboru dáme další stránka. Což znamená, že po kliknutí, kdybychom měli další stránku vloženou, tak nás to přesměruje na tu danou další stránku. A tam může být další takové kvízy třeba. To je z dnešní ukázky vše a já se s vámi těším zase příště.